i vy, přátelé, slza! Řekli jsme už víc, než říct se může. I slova, co nejde zpátky vzít. A i když vypálený do kůže, nemáme jako cvik, s tím jdeš vít. Víte nás, neodvám, stále vím, že přístav musí dál a dál. Na city mý a tvý už prach si sedá, ať to vím, pokouším se dál pod prachem a cím. Najít klíč ke katarzím, ale dát dál chci, než mi srdce zrezne. Přijde to však, vím, že dnes ne. Prachem a rozí, najdu klíč i k tobě. Zde bylo ve mně víc než splín a fráze. Nikde po čurámi přijímá třet. Už nebudu dál jen špínu házet. A budu tady stát a chtít tě ctít. Vítr na přístav musí dál a dál. Na city mý a tvý už prach si sedá, ať to vím, pokouším se dál pod prachem a rozím. Najít klíč ke katarzím, ale na dálci, než mi srdce zrezne. Přijde to však, vím, že dnes ne. Pod prachem a rozím, najdu klíč ke katarzím. Teď už vím, dobře vím, že tom, co dřív jsem znal, si lásko dál jsem tím dál, než kdy dřív. Přesto znám tě, chci, co budu živ, vždyť víš. Na city mý a tvý už prach si sedá, ať to vím, pokouším se dál pod prachem a rozím. Najít klíč ke katarzím a hledat dál chci, než mi srdce zrezne. Přijde to však, vím, že dnes ne. Pod prachem a rozím, najdu klíč ke katarzím. Najdu klíč ke katarzím. Najdu klíč ke katarzím. Co máme teď za kategorii? Teďka je kategorie, která mě jako slavnému světovému herci je velmi blízká. Je to kategorie film. Překrásná věc s přesahem tak milá. A cenu přijde přebrat Jiří Strach a Marek Táclík. Pan režisér a herec. A tanečník. Herec a tanečník Marek Táclík. Tak ještě jednou dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem velmi rád, že můžeme pogratulovat filmu Anděl Páně k prvnímu místu. S námi je tady vítěz kategorie Film roku, pan Jiří Strach. Můžu si to potěžkat? Určitě. Já vám moc gratuluju. Děkuju moc. Máte z toho radost? No jasně, tak protože prostě je to výsledek hlasování diváků a z takových cen. Já mám vždycky radost, protože to nějak odráží to, že ten film prostě rezonuje do toho publika a to je vždycky super. Yeah.
Tak to byl kdo mladý. To byl? Kdo to byl? Jo, asi Eva Farná. Eva Farná přebírá... Není marná. ...cenu za první místo v kategorii Klip roku. Ahoj všichni, děkuji moc za pozvání, děkuji, že mi dáváte tak krásný důvody vracet se do Plzně, kterou mám tak ráda. Děkuji režisérům, kteří dělali tenhle klip, dělalo se to v Polsku a v Čechách. Všem účinkujícím, kteří tam byli, všem hvězdám, kteří tam vystoupili, a tanečníkům. Ten klip jsem si vysnila, dělala jsem ho 3 měsíce a už to vypadalo, že tam fakt nic nevyjde, a nakonec jsem řekla OK. Všem ti lidem zavolám, napíšem SMSku. Dokonce i Jágr odpověděl, takže je. Yeah. Díky moc. My ti gratulujeme k tvojí krásné ceně. Děkuju moc. Jaký je to pocit získat cenu za klip roku? Je to krásný. Fakt, já jsem to nečekala. Ale ne. Ale opravdu ne. Já jsem se doslechla, že mám 3 nominace. Přijela jsem, ale to, že jako bude to první místo v videoklipu. Zrovna ten videoklip je pro mě asi možná letos jako nejdůležitější, protože vím, že jsem na ním dlouho dělala, že tam bylo spousta zařizování, protože tam je spoustu známých osobností, a že jsem se takhle vysněla, bojovala jsem za to hodně dlouho, a je to takový, jo, mělo to smysl, takže fakt děkuju všem, tím se to líbilo natolik, že poslali hlas, já si tohle si zrovna letos fakt moc vážím za tuhle písničku. A my i vyskočíme na šampiona. No dobře, tak jdeme rovnou na jedničku, šup to tam. Když jsem byl prcek, tak se mě všude dospěláci ptali, chlapče, co z tebe bude? Já řek, že nevím, a div se nerozbrečel, když já měl sotva páru, co budu dělat večer. Ptala se máma, zajímalo to tetu, i zoufalýho děje pisáře v kabinetu. Jo, kdyby na mě dneska stejný dotaz měl, moc rád bych mu odpověděl. Byl to Pokáč! A on sám, Pokáč, přichází. Pokáč! Tak. Pokáč. Pusinka, výborně. Tady od Nejreportu, Bravo, gratuluji i já. A to nejlepší nakonec. Šplháš rád? To je taky vlastně více významná otázka. Do výšky moc ne, a lidem do zádi. Takový řídní alpinismus? Až tak se dá říct. Taky jako moc ne, ale možná někdy je to trošku třeba. Ale že bych to dělal rád, to ne. To je přiznání. Nenapíšeš o tom song? Já myslím, že to je moc hezký nápad a možná hned dneska večer se na to vrhnu.